Dámy a pánové, právě během turnaje sledujeme situaci, kdy MG Fitman sedí s Vraxem, který není v jeho týmu, který sedí s Kazamou, který taky není ani v jednom z těch dvou týmů, ve společném autě a jezdí finální zónou. Přátelé, tohle je turnaj roku. Fitman vylezl, auto shotgunou popravil Kazamu, ale Vrax vystoupil. Petardy brolsky. Let's go! S mojím štěstím umřu už v lobby. Akorát tě to nepřipojí. To jo, kámo, kdyby to nepřipojilo, no. Jo, mi kočka šlápe na prodlužovák a vypne mi tady internet. Adoptoval jsem si kočku. Včera mi stoupla na kábel, už je zpátky. V lobby. Vyhodit korunky, Yoshi? Jo. Nemám. Petardy brosky. Turnaj o půl milionu. Padá někdo s náma, už víme. Nevím, ještě nejsou glidery. Já jdu na tu střechu, jo, se snažím. Uncle, máš dobře Alkana? Fakt hraje Alkan tady, čo? Uncle, borci, čilujte, čilujte. Tamhle padají, jo, tamhle padají. Jdu sem, jo, jdu střechu, tu čestu, ať jdeme všichni. Dobrý, jak já jdu tady dozadu na ty. Mám bubbly, mám další bubbly. Pojďte nahoru už. Farmy už to tady chystá, já nechystám díru tady. Jdeme. Tady baroj. Nachystaný. Dáš splashe, ať máme full. Dáš splashe, pojďte. Nice, to na 100. NPCčko, pokec. Nice, máš medkit. Ty. Kámo, máme zónu, no, budeme muset jít. Tady se střílí, kámo. Jdem tady zprava trošku, jo, zprava. Trošku zprava, no. Asi očekávejte, že budou taky, jo. Auto, auto. Pojďte křoví. Okay. Je, viděli nás, zajít do křoví. Dej mu. Auto, crack. Bro. Má jedno, no. Nice. Potřebujem finish. Dal jsem mu minus 88. Máš ho? Mám ho. Mám ho jeden ok. Tady máte broku, jo, auto broku, kdybyste chtěli. Beru, dík. Kam my dostáváme full, ty vole. A koukejte, jo, já pojedu opatrně, když tak se schováme. Pojedu přes haj. Tady musí dát bacha na AMPčka, nemáme nikdo. Už víte, že někdo drží AMPčko, borci, vystupte z auta. Mm-hmm. To je insta smrt. Dáme ten pedem, nemůžeme hrát kolem toho. No, kde jako jsou další shock wavy. Plave týpek u mě. Plave. Ten. Dostal jsem, jsem dead, kámo. Zvejte mě rychle, double. Já vás šoknu. Střílej. Bachaj, nedostaneš, jo? Jeden byl krek a jeden jinoklej. Pojďte, dávám bubble, pojďte ke mně. Já nás splashnu, pojďte rychle. Já mám full. Je ten shockwave. Já ti dám jednu rybu. Kámo, 73 lidí, to bude surč, kámo. Tady bych šel nahoru, tam můžeme zakempit. Zakempíme nahoře. Jo, bachaj, tam nejsou, jo? Není, můžeme. Pojďte chillovat. To jsme se z toho dostali, kámo, nevím jak, ty kokos. Jste dobrý borci, ty jsi to udělal dobře, dej víku, jsi dobrý, kámo. Tady máme auto, šik. Jdem autem. My musíme vzít hlavně jako výhodu ten surč. To musí být pro nás klíčový. Tam se fajtěj nahoře. Já to projdu tu borci. Už nás šutěj. Tím před náma, nebojte. To byla třeba. Tam jsou. Já vím, já to tady v obědu, kámo. Neboj, surš, hele, let's go. Above 886, kámo, my jsme nejvíc above ever. Tady za mnou, jo. Tady pojď. Tady má bunker, tady máme. Já vezmu místo těch bablů. Nás budou hodit, no, můžeme chvilku audio. Máš ty MPčka, DVku, MPčka, hoď tam, tady je. Na levo, napravo. Napravo, tady. Tady mu hoď, tam jim pingu. Musíš ještě víc. Nebo není úplně tam. Aha, on už utekl. Nevadí, pojď sem, pojďte. Budeme muset šokama, borci. Pojďte, jo, tady hodíme šoka. Počkej, pojďte ke mně. Jdeme? Aha, GG, no. Mě vůbec neodpálilo, kámo. Jednou stranu, nevadí, pojď. Jdeme můžem na zónu, kámo, ještě. Hoď, vyhoď ten shockwave, Dave. Vyhoď ten shockwave, prosím tě. Jo. GG, jsem dead. Já taky, já se budu. Umřu. Aha, GG. Ah, GG, to 20, ty kokos, to je hrozně stakrý. Jsem měl jít rovnou, no. Eddy, chillujem, kámo, jako dobře jsme zahrali, jako mohli jsme chcípnout na landing. Myslím, že jsme to dobře objeli, jako. Jo, jsme tam dobře se dostali z toho, jak jsme tam byli noknutí. Jabko, no, klasika. $300,000 earnings. Profik to vyhrál, no. FNCS hráč. Čet jsme 21. To je dobrý, no. Jsou 9. Vrax. Jo. Pěkně, no. A ještě někdo tam byl z Česka, ne? Hajzec. No, Alkan jsou 23. Za náma o 3 body. A ještě někdo, ne? Kdo tam ještě? Jo, tady Dodo, Mucin. Jsou 30. No. Jo, Dodo, Herding, Kelvin, 30. No. Hele, kuky, tam letěj, jo, zase možná. Jo, letěj tam, no. Jo. Musí dát bacha, aby nás nešli rotnou hned. Tady, pojďte, Barois. Jo, dáme, když jsme tady u sebe. Du. A ještě pojďte ty tři rychle a pak se nalutíme. Zase nemáme zónu, do prkna. A už jdeme, jo, už se budou ty. Jo, jdeme. Broka, nice. Střelba, bacha. To je jaký broka? Tam střelba. Tady je ta Kerberos, jo. Pojďte zónu. Jo. No, teď ho nemám zónu. Někdo mě střílí. Snipey. Jdem. Jdeme. 26. Pojďte do toho baráku, jestli nikdo není. NPCčko tam sedí. Nemůžu ho najmout. Bunkry, ty. Let's go. Tady jsou další bunkry. Jo, nice. Tady, kam, barmy, opatrně. Pojďte do toho zakempit. Oni půjdou s kojinou, bacha, jo. Jinak můžem na zónu. Dobrý, chillujem. Ale strašně moc lidí s kojinou tady je kolem nás. No tak jdem tím autem, ale. Ještě díky moc. Blázen. Skočit přímo za něma. Jo, šuťte ho, je na autě, šuťte ho.
to ne. Jeden crack. Bubble, bacha od toho auta, dávám bunkr, jo. Jau. No, tak to jsem dostal bombu. Storm Surge. Máme e-buff, dobrý. Jo, už ničí auto, bacha, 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 z bunkru, aha, GG. Dávám další bunkr. Vázeš. Máme max pool zase, ty vole. Oni furt šutí potom NPCčku. Z ostrova, kámo. Hozím tě tam, minička. Tam u nás šutí dva týmy, máme kleště, ty vole, jak pes. Jsem to celý vůbec. Co, já nepotřebuju, nebo co? Já vkudu. Můžeš zadat mám Marťas? Můžu, no. Rychle to obejít. Mám tři medkydy, pomalinku, můžeme outhealovat. Tady je rift, jo, tady je rift. Jdeme, riftujem. Jdem. A zůstaňte ve vzduchu, počkáme jo, zónu, kam půjde, počkáme zónu, půjdem rovnou další. Ty, a tak pojďte další zónu rovnou. Chceš mi nýčka hodit? Jo, určitě. Já mám dej výkupak medky, tady jsou týpce. Zado. Nemám bunkr, jo, nemám cover. Pojďte do toho baráku, zkusíme. Jo, jsou tam týpce, ale v tom baráku. Tam je auto, je tam auto. Zado z baráku. Se schovanej v tom domě, jsou tady mě borci. Nemám hýlej. Má jedno u mě týpek, má jedno. Jde u tebe farmy. A jedno. Mám ho. Chili placement, chili placement Davíku. Oni ho zvedaj. Top 21, kámo, to je dobrý, pojď. Jo, Shockwave si připrav do ruky. Když tak ho dropni. Shockwave! Já jsem chytl úplně infarkt. Sorry. Ne, v klidu, Zástup 20. Letky, no, jedině. Hezky. Kámo, je nejlepší vrak. On má vlastně sifon. Jo, vrak se nejlepší, kámo. Pěkně, další kill, čum. On kámo, vrak si je bůh. 1v2 je, no. Tak. Nice, no. Ale vrak pěkně, ty. Mám z něj radost, já mu to přeju, kámo, strašně moc. Jsme 22. a tam 21. a do 28. Tak říkám babli, každý. Míňčka, on, ty, mám všecko, kámo, skoro, počkej. Zase nemáme zónu a zase bude půlovat, kámo. 100 na 100, jdeme kouknout po vajcích, NPCčko a jdeme... Ale pokecali jste? Nepokecal. Pokecal jsem. Medkit. Já mám fizz, 3 míňčka, medkidy neberu, nebo možná místo míňček, když mám fizz. Letí sem, oni nás pušnou, kámo. Jedem, nastupte, rychle. 22. Farmy, pojď. Já se tam nedostanu, že jo, když je nahoře. Co jsem slipu. Mám fizz. 21. Farmy, vokě. Jedu za váma. Jedem. Šup, nech to bouchne, nech to nebouchne, jedem. Šup, pěkně, kámo, borci, tohle bylo dobrý. Auto za náma, záda. 48. Crack. M.I.O. Knock. Nevím, kde je vást. Křídla u nás. Letěl křídlama. Finish. Letí možná dál křídlama. Letěl pryč. Pocha, borec. Jo, teď jedem, kámo, jedem. Tak to jo, GG, kámo. Nemám ty bubly, kámo, mám bubly. Shockwave máte? Odpálit asi, doma. Pojďte do auta, Davíku. Rychle. Přijď pro mě. Sedím. Varmy, nastup. Ježíš, no, tak to GG. Tak my jedeme, kámo. Jel bych. Bacha, týpek za náma. Praže je solo, jo? Surge, bacha, on je solo, pojď ho. To bylo, jo, musí teda damage, Joši. Pěkně, finish. Nebyl solo, ale neměl nic. Pojď tady pod horizont. Jo, máme zónu, hoď bunkr, nice. Hned. Insta. Tak a chillujem dole. Teď by se mohli dostat třeba na top 15, top 18, teď to vychcípá. Připrav si broku, protože je dost možný, že pod nás někdo skočí. Zóna se vrací, nice. No jo, ale musíme uvidíme, co udělá, že jo? Jo, já vím, ale uzavřená aspoň teďka. Prosím. Epic Games, ty max pool, kámo. Čekáme, jdeme late, kámo, necháme je vychcípat, prostě outhealujem. Shockwave, ale pojem od sebe, jo? Otočka zprava na bunkr, shockwave pryč a letíme a počkej, dáváme medkydy, jo? Rod tady zprava, na bunkr, skočíš na bunkr, šokneš a jdeme. Bacha, ať se nevodhodíme navzájem, jo? Jdu první. No, počkat! Tak kámo. Jsem... Promiň, já že tam... To jsem dal, strašně se to dal. Omlouvám se, já jsem myslel, že ty chceš vyletět jako bys tam. Ne, já jsem chtěl chillovat. Mě si možná popni v ty bubule metky, no už ne. Do zóny. Nešlo nic, kámo. Za to se strašně omlouvám, já jsem to blbě pochopil. Já ty si řekl shockwave a pingnul to tam a já jsem myslel, že chci jako vyletět jakoby tím sirem, jestli mě chápeš. Ne, myslel jsem, že vylezem na bunkr a z high bunkru se prostě shockwave nemělo. Já jsem to právě, já jsem to pochopil tak, že tam hodíme ty shockwave a z toho jako chápeš. Jo. Vrax to vyhraje, vám říkám ten make-up. Vrax to vyhraje, no. Jo, vyhraje. Mám i těžký proti třem teď. Ale on je dobrý, kámo, prostě Vrax je dobrý. Jak má ty coiny, no, jak může hrát kolem toho. Chtěl dát ještě kill chtěl dát, no. Kdo vyhrál? Kepci, jo, zase mega profík, no. Jsme 20. Vrak jsou druhý, kámo, insane. Hezky. Kdybyste chtěli zdarma V-Bucksy nebo Battle Pass, doražte na Kick, sbíráte body, máme tady skillou komunitu, doražte za náma. Tak jdeme na to, borci, fokus. Yes. Já bych doufal, kdyby šla zóna, mohli bychom jít sem na ty lany. Tak oni jdou tamhle na kurty. Jo, aha, kurty a tamhle to, nikdo nejde kontest. Mám zbraně? Mám pistolku, pojďte barely, dám míčka, pojďte barely rychle, ať máme shieldy, rychle.
To je svým medkidy jenom. Shockwave. Chcete jít na tým lane rychle? Máme zónu. Můžem. Chcete to tam mít? Tobě, mistře. Já bych šel, tam nikdo nešel. Okay. Unlooted. Krása, borci. Let's go. Barely u mě. Ryby, když tak můžete vzít. Mám ty, jo, bubbly. Tak a lootíme. Máme tady všecko. Tak co to udělá, dámy a pánové? Vidíš to? Jdeme, krásná zóna. Teď jediný co, budeme doufat, že tady nebude žádný magor. Co myslíte, bude tam někdo? Aha, sleepy. Jsou tam typy. Na baráku. Hejdou, oni nemají jak. Slidnou jdou, já myslím, že to jdem lootit, oni to nevyutili ten barák. Prosím, kámo, zónu. Ale říkám, jestli půjde, tak insta voda a plaveme do té zóny, jo? Vodou. Krása. Jenom dávejte bacha na ty borce, co byli tady na kopci, jo, jestli už neodjeli, možná odjeli. Tři blondýnky tady v nesnází. Tři blondýnky v nesnází. Ale nechceme zachránit, jo, my si to užíváme. Tak a jdeme pomalinku, jo. Nežádný tyky ze zóny, chillujeme si klídek, plaveme, usmíváme se. Top 23, let's go. Ty král, ale plavem. Zase krása. Plaveme si, usmíváme se. Hezky rotujeme si vodičkou a máme bilou, potřebujeme damage. Tak varmy. 26, už nemáme, dobrý, už nešuť, mám to, surž máme zajištěné, pěkně, kašli na to, plaveme, užíváme si plavání, várny, krása, dobrá práce, no a myslím, že tohle je naše poslední zóna ve vodě a lehce plavání bude za chvilinku u konce, dámy a pánové, jsme bilou, tak jdem ještě tamhle. Jako skočíme solo, já tam jdu. Kokos, ty se toho nebojíš, bacha má tam bareo, jo, dole se hýluje. Díka. Mám ho. Všecko v klídečku, žádný stres. Tady ten bunker je free, borci nade mnou, ale budeme muset jít za chvíli, jo? Preset jeden. Pěkně. Hned vedle nás tady. Borci, budeme muset jít, jo? Pojďte za mnou, rychle. Třeba byste šli, borci, jinak jsme dead. Já jsem nastoupil k týpkovi do auta. Máš týpko u toho, ne? Jo, mám dva. MG Fitman je s Vraxem v autě. Počkej moment, oni jsou spolu v a... Já taky. Mám knock? Kdo ti pomůže? Jezdí, kámo, jeď. Jsou tam kreknutí? Á, dostal se snipe, jabko. Mám další knock skoro. A dobrý, kámo. Přebijím, týpek by tady, kámo, vozí hezky. Jo. Romo a Julie, hvězdy jim nepřáli. Ale i tak našli společnou lásku. Vyhýluju tě, kámo, jsme kámoši, chilluj. Oni healujou vedle sebe. Paráda, ne? Vrax, nevím, je to Vrax, kámo, asi kámo, to je asi Vrax, brácho. Ne, nedám mu, on mi nedává, já mu nebudu dávat. proč bych mu dával, kámo? Není důvod. Češi se spojili. Jo, teď si tě možná všiml. To v autě. Je, no. To taky v autě byl. Ne, taky vozí, taky se vozí. Taky se vozí s vámi v autě jeden. Taky se vozí. Teď jsou tři týmy v jednom autě. Co se to k***a děje? Nice, dej mu. No, ty je, Martě. Na dvě mince. Krása, to pět, brácho! No a pak se všichni rozutečete z auta, že? Až se zabije tenhle. Mám dalšího, Spike, no, let's go. No a seš, vy tři jste poslední. Jsme tam tři. Kam spek, co teď? Fitman vylezl, auto shotgunou popravil Kazamu, ale Vrax vystoupil správně. Máš shockwave. Ne, nevadí. Kámo, let's go, brácho! Kámo! 15 jsme teď. Ty kráso, teď jsem nejvíc, kámo, zábav radost, jak pes, kámo. Ježíš, počkej, já čekám, až sem naběhne ten admin, Vraxi, jestli na to koukáš, máš u mě povoz mým Kamaru, kámo, za tenhle povoz, brácho, tě povezu mým Kamaru. Přejdu za tebou, dám ti svoz v Kamaru, bráško. Říkali Vraxo, tě má zabít, on sám říkal, že ne, protože je rozumnej. Proč by vylejzal z toho auta, kámo? Já bych si reálně přeset a odjel bych, že jo? Přesně, on kdyby vysel z toho auta, jak by si Marťas přeset, anebo kdyby začal střílet. Tak byste si přeset a mohl by odjet, jo. Tak jdeme zase. Drax by měl mít Uber, ty normálně. Kino. Jo, tak tam jdou tam. Stožte to sem. Stož to sem. Nechoď tam. Pojďte nahoru kopec. Pet a jdeme rychle, jo. Straight hlavou dolů a krásně pěkně varmy. Bunkry. Baroky, jdem si to dát, oši. Jo, čekáme na Davíka. Už tak trošku tanknem, no, nedá se svítit. Tady jsou šoky. Tak já beru ty šoky, ty. Jo, ty. Se skoupou. Jo, ty jsi tady vybral, Davíku, celý spodek teda. Jo. Krása, šikula. Nezapomeňte, že fakt budeme potřebovat surč, jo, takže nikde budeme nucený dát damage. Tam jsou typci tady, jo, tak musíme trošku vprava. Jo, musíme, no. Mě budou potřebovat surč, takže bacha, jo, budou nás hitovat určitě. Tady už je mega podzemí, jestli chcete, já to tady vím. Tady, když se po... Kroky. A to je NPCčko, ne? Jo, jsou tam, to je Vrax. Vrax dead. Sorry, Vraxi, kámo.
kámo, jo. Full team, no. Tady chillujem, jo, tady chillujem, tady chillujem. Žádný vizuály na zem, k zemi! Tak jdeme, pomalinku. Můžu vzít víc bunkru. No, 4 stačí, 4 stačí. Bacha, půjdou 100 pro záda, jo, borci. Můžeme si spavnout auto. Jo, tady, rychle, škamu, Libovka, pojď Gčko, prosím. Prosím, prosím, Gčko, Gčko. A nevadí, Lambo taky dobrý. Zajede někam, jo. Já musím být spouzdet, já mám všel bubly, jo. Jo, tak hodíš, hoď ho. A jedem. Jo, tady jsou taky. Tady. Tak vystupujem, dávám bunkr, jo. A chillujem, nebudeme grifovat. Farmy, jsi ready? Kurde, tě nás vyfou mě, jo? Běhaj tam. Rozbitého. Nice, 50 damage, chillujem, top 17, let's go. Jsme jediný, no, tak hoď teď tog wave nějak. Auto. Vemte si auto, já jdu tady, jo. Ne. Já jdu. Eviku, máš ten bunker? Kámo, jo, no, mám. Tak já jsem dostal fall. No, já jsem se snažil pro tebe jít. Nemám slov, to dáte borci. Chillujte, jo, chillujte. Reálně placement je víc než kill. Já ten strom vyzvu do kleše potom. Jdem. Běžte. Bocho, borci jsou tam, že? Záda. Tak, hezky zprava dej výku, pěkně. Chilluješ. Auto, sedí do auta. Aha, GG. Oh, tady borci. Nevadí. Ah, on tam měl bez toho, bez fuelu to auto, já jsem do toho kysel. Aha. Jabko zase, no jo, klasika. Ale dobrý ty. A jakože dobrý. Jsem smutnej, kámo, protože mě griflnul strom. Tak jak to vypadá po dnešku? 12. kámo, to je good. Ty vole, cože, brácho? Let's go, kámo. Tak jdem, no, kámo, to bude hot drop. Když tak stáčíme, jo, nějakým lane nebo něco. Hned. Že by nikdo? Nikdo. Nice. Beru AKčko. Tak jdeme? Jedu dál. Kámo, to laguje jak pes, brácho. Tak je zalagovaný server, no. Skočíme do nového auta, jo. Jsou tam, rychle. Dostali jeden má jedno, jedno. Jsou to šílený lagy, kámo. Tady kempreme, projď to. Já bych jel dál možná, ne, ještě. Jedem dál, okej. Okay. Obklopení asi. Právě, to se mi nelíbí vůbec, tady bych byl. Mám box, jo, stavím box. Stav, já ho trošku protarpuju, ne. Máme všechno, jo, nepíkujte nic, oši, teď. Teď bude surge, jakmile dojede zóna, je surge první, jo, borci, buďte ready. Já jsem si zase slipu, kámo, nemám ani skoupu. Ale jsme ebou v klidu, jo? Jo, tak nestřílim. Budeme muset jít česteřin. Jdem. Týpek, šuťte ho, před náma, týpek. Před náma. Dostal krek. Pěkně, pojď, dejte mu. Dejte mu. Nice. Finish. Já mu místo křídel, fis. Jdeme, tady bych se zaboxoval klidně tady hned. Jsme ebou, jo? Já vám ukážu. Jo, dostal jsem snip, kámo. Pojďte ke mně, healuju. To má hrozný delay, tady ten server. Jde u nás. To totální. Tak close. Zemnok. Běžte do zóny, hajte place. Kamo, co to je za lagy, brácho? Nejde hrát prostě. Kamo, to je šílený vol. To je, kámo. Top 19, bude to umírat, jo? Vedle nás jsou, jo, varmi, bacha. Klidně počilujte klidně v tom nesmyslu. Si děláš srandu, kámo. A jedno. Pěkně varmi, ty vole. Můžeš to tady rozkopat, prosím. Jdu na to. Jdi. Ty vole, tam. Zastavěný, kámo, strašně, no. Já mám 500 toho pingu. Nevadí, ty vole, to, rád, kámo, to bylo šílený. To jsou největší lagy, co jsem kdy viděl, kámo, v kapu. Má víc hápek, no. GG, takže jabko zase vyjen, jo. 12. jsme, nice. Jo, jdou semka, no. Tak budem se dát bacha, šel bych tohle a mlejny hned. Ty mlejny jsou OP, kámo, strašně. Top 26, no. Jak budeme rotovat, máme to jedno auto aspoň, nemáme co? Přes rift možná, nebo to Gčko jim čornu. Pojď, kokos, tak to je big jak blázen. zkus tady tu stěnu, prosím. Nice! A 116! Pěkně! Super! 27! Dostal! Nazdar! Koho si dal? Jelvina, let's go! Musíme jít! Dead jeden! Mám boxu, ten mě hoši! Dostávám šuty jak... Jsem dead! Jsem! Vyskoč! Pěkně, kámo! Nejde hrát! Zalagovaný, kámo. Top 17, nikdo neumí. Bachej, u tebe boxu! Máš boxu toho typka. Haló? Co? Ale jedeme pecky, borci, ty ten mega najetý v buildech. Takže zase jabko, ne? Jo. Kámo, to je prostě turnej pro Poláky. To se propadli, jsme 16. teď. A jo, to dáme, borci. To bude zajímavý, kámo, tohle. Jdeme, no. Už mě šutěj. Bez tak to byl, kámo, nějaký týpek, který se sem připojil, protože někdo nechůl. To je dobrý, ale máme to krásně udělat. Vylučený. Tamhle je. 58 krek. 21 bílý, jaru na něj. 110 minus, tamhle. Grej, Víku. Byl tam za tou skálou. Mám knock. Mám finish. Tamhle utíká. Jo, mám ho, má jedno. Máš ho, nice, pěkně. Mám ho. Nice, pěkně. Týpek, to je ten solista, jo, od nich. Tam sám, tak by ho šel. Tamhle.
běžte, já mu dropnu hlavu, jsem zmatený jako spíčova, jo? 22 crack, máš ho? Pěkně, kámo. Máme kámo nejlepší podle mě jako damage, tady z toho lobíčka. No to asi ne, ale... Že on tam teďko tak sedí, víš? Ah, sur, kámo, 1000 ebuff! Tak let's go, borci! Tak jdem zónu rychle. Jo, a máme to auto někde? Má všechno to auto, pojď. To má všechno, to je full palba, výplná výbava. Nemám bubbly, jo, barci. 30. Au. Já jsem dead, jsem u vás ale, jsme blbě rotli. GG, kámo. Nice! Bude ho zvedat asi, u mě. Je to na tobě, kámo. Pacha záda, jo. Škoda no, 2v1 no. A vidíš jak on dělá ty boxy, vidíš to? To klačne 1v2 čum, ne. My jsme 16, nice, dobrý. Hot drop, tak budeme doufat. To... Kdyby náhodou, tak to stočíme a prolítneme tím průsmykem tady jo. Letěj na kurty, chillujeme no. Kroky, u mě kroky. Šutěj, ne? Stál má jednou, mám ho. Pěkně barmy. Máme bilou! Musím něco dělat no. Kde? Letí. Tady dáma týpe, kámo. Dead. 8 životů, do toho auta. Ne, nešlo. Top 19, 20, jaj. Lol, jsme 19, no, jsme se propadli. Letí. 20. Dostám záda, jak jde laser, úplně jsem dostal total laser, kámo. Au, oni vás pošli, viď? Ty mu dal raketu, kámo. Týpkovi. To už jsem dead. Ti grýpnou. What? Vraxu třetí. Krása chat. My jsme 19, let's go. Gratulujeme Vraxoviče, dvojitý V do chatu pro Vraxe všichni povinně.